Čau, vyslíte tady Jetno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět další předmět zadarmo. Měl by se nalézat jakoby v tomhletom novým fashion eventu, budeme se na to podívat. Odkaz na ten samotný fashion hubíček budete mít dole v popisku, dáte jednoduše připojit a tam si řekneme, co dál. Tak jo lidi, hra se nám pomalu a jistě načetla, jo, dobrý den, klidně si mě vyfoťte, děkuju, snímečky. Tak a teďka co budeme muset udělat? Musíme si tady promluvit s tímhletím týpkem a splnit takových 5 questů, který tady máme. Takže první quest je tenhleten, nikdy je to docela hodně zabagovaný. Tak vyzkoušíme, jestli to bude fungovat. A tady dávejte třeba tohle. Máte to splněný, děkujeme a můžeme jít dál. Dobře já. Ano, Tno je největší star a všichni to víme a lidi, protože pokud jste nový, budeme rádi s barukou, když tam hodíte odběr. No a ty nějaký lajčíky mě vždycky potěšej. Wow. Pěkně, pěkný video, jo, dobrý, ale my jsme tady kvůli předmětu, jdeme dál. Wow, co myši? Co nutlami? Co to sakra je, jak to tady vypadá? OK, lidi, no nic, jdeme plnit další questíček. Máme si podívat na tohle showcast, promluvit se tady s touhle ladies. Tyhle, proč tam ty lidi mi vždycky stoupnou a vadí mi tam. OK, takže to zase jenom odklikáme, měli bychom být další splněnej quest. Check fashion items, to by mohlo být tady rovnou, chce check fashion items. Pan banán, pane banáne. Check fashion items je tohle určitě. Jasně, tady si koukám, můžete koupit jakoby další, ale to už jsou za robuxáky, ty nás moc nezajímají. Proč tohle ty lidi vypadají, jako když se jim něco stalo a mají trošku jakoby zdravíčka pryč. No nic, vypádíme dál. Co tam máme dál? Activate crystal heat, to nem. To by mělo být toto. Musíme se podívat, kde je krystal. OK. Díky šéfe a jdeme hledat krystal. Tady je krystal, dobrý, to asi není pravý krystal. Kam šel ten člověk? Se někam teleportoval, OK. No nic, standardní bludiště, to jsme si minule užili docela hodně. Bludiště, krystal. A tady je krystal, o, jaký krásný krystal. Díky, krystal complete. Tak a co máme? Talk to stage manager, máme si promluvit. Dobrý, ale jak se dostaneme ven teďka. Jo, tu jsme přišli. OK, jak nás to docela vyhodilo. Promluvi si, co tady dělají tyhle ty lamy? To je hustý. Ne, jako stage manažer. Tady je stage? Ne, tady to vypadá. A tady je stage, takže tady stage manažer je zde. Čau šéfe, co chceš? Perfekt. A co se jako, co mi to tady vyskakuje, že se mám jako převlíknout, jo? Že se mu to nelíbí, jo? Jo, co je hezký, tohle je docela pěkný sako, myslím, můžete nás, když teda. Šéfe, teďka jako, už mě tam pustíš, jako, už je to jakoby cool, snad jo. Ale šéfe, jako převlíknul jsem se, jo, tak asi dobrý. Head up runway and to look to complete, OK, tak máme jít semle, ty lamy tady. Tak na to si mám stoupnout, zmáčnu jedničku, yes, OK, takže tady si dáme pár tanečků, koukám. Tady se lidi vykrůcaj, tancuj, vykrůcaj. Lidi pětku nezrůcaj, doufám, že to tak je ta písnička, jak se to dlouho nespíval. Čtyřka, tak co, tady použijeme ještě jedničku. A šéfe, máme to kompletní, nebo jako co ještě? I mám to, ne? Go, great show, amazing look, your prized room collection. OK, tak jdu sem. Yes, dáme to, room collection. Teď už si tady dáme limonádku a tak prostě. Tak jo lidi, to by bylo pro tohleto videíčko všechno. Teď víte, jak získat ty krásný brejličky. No a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čus bus, největší autobus. Tancuj, vykrůcej.